Je mě dobře vidět a slyšet? Děkuju. Takže vás vítám poslední listopadový den. Položím zase klasickou otázku, respektive takhle stačí zase jenom odpovědět na jednu z variant. Takže vidím, že už mezi náma jsou zase tady noví lidé, což mě těší a doufám, že se jim prezentace nebeských cest bude líbit. No, ještě pár hlasů přidejte, prohlasovala polovina lidí. Nemusíte se stydět. Tyhle hlasy se nikam nepíšou. Takže to zastavíme. Vždycky aspoň těch 10% nových. Samozřejmě tahle komnata je pro 1000 lidí, jo? Takže se sem opravdu vejde hodně lidí, tak se nebojte prostě zvát nové lidi, ať se na nás prostě budou podívat. Takže to takhle zastavíme. Takže abych se představil těm novým. Jmenuji se Pavel Vavřík a jako zastupitel SWIGu neboli Skyway Invest Group zastupuju tuto společnost od 1. února roku 2016. Na Slovensku máme kolegu pana Jána Jesenského a zakladatelem naší společnosti je Andrej Fjodorovič Chovratov, který v roce 2011 rozjel Akademii soukromého investora. A Andrej Fjodorovič Chovratov si dal za cíl při tvorbě této značce, protože Akademie soukromého investora je vzdělávací projekt. A když potkal technologii Skyway, tak si řekl, že se to spojí a že to bude opravdu naučně vzdělávací projekt. Když Akademie soukromého investora začne propagovat Skyway technologii, tak tím takhle té své společnosti dal značku Skyway Invest Group, neboli zkráceně SWIG. A hlavním cílem tedy, aby všichni lidé, kteří se učí v té jeho akademii, mohli i používat tuto technologii v reálu. Aby to nebyly jenom vědecko-technické práce, ale aby opravdu se to dostalo do reality. Aby jsme jednou, již zanedlouho, začali touto technologií jezdit. Proto v roce 2014 podepsal spolupráci na 20 let s autorem této technologie, panem Junickým Anatoliem Eduardovičem. A jak vypadají nebeské cesty, neboli jak fungují, co nás prostě všechno od nich ještě čeká, tak na to vám pustím krátkou reportáž a pak vám k tomu podám ještě zajímavé vysvětlení.
Málo zůstalo těch lidí, kteří ještě nikdy neslyšeli o technologii Skyway. Nicméně dokonce i tací, kteří o tom něco vědí, mají za to, že to je něco, co je vzdálené, fantastické a že osobně s nimi to nemá žádnou souvislost. Budeme vám vyprávět o technologii Skyway, její použití, aby všichni jasně porozuměli, že se tato věc týká každého z nás. Co je vlastně Skyway? To je projekt dopravního systému založený na použití kolejnic speciální konstrukce, nacházejících se nad zemí. V podstatě se to podobá metru, pouze jde o nadzemní, nikoli podzemní. Právě takové řešení umožní kvalitativně vyřešit problémy, přesun lidí i nákladů po celé planetě. Současně fungující dopravní systém je nejnebezpečnější vynález za celé dějiny. Zabíjí člověka, ničí půdu, znečišťuje vzduch těžkými kovy a jedovatými látkami. Zvednutí traťové struktury nad povrch země vyloučí kolizi mobilní soupravy s různými nástrahami a živými bytostmi a umožní zabezpečit maximální využití půdy pod železniční infrastrukturou. Transnet se stane nejenom dopravní, ale i komunikační sítí, po které se budou účinně, bezpečně a ekologicky přemisťovat cestující, náklady, energie a informace. Proto bude síť Transnet natolik účinná, že zajistí finanční návratnost svého vytvoření již prostřednictvím své samotné vícepolitiky. Strunová doprava se v celém rozsahu rozvíjí s požadavky a normami OSN, ES a Ruské federace a Ministerstvo dopravy Ruské federace uznalo technologii strunové dopravy Junického jako inovační, perspektivní a společně s odvětvovým centrem pro náhradu importu technologií v oblasti dopravy doporučilo zahájit testování, zkoušení. Tvůrcem strunové technologie, která vytvořila základ Skyway, je vědec, vynálezce Anatolij Eduardovič Junický. Téměř 40 let pracoval samostatně, avšak k provedení precizních konstrukčních výpočtů a k urychlení práce na projektu bylo na základě společnosti Skyway vytvořeno stejnojmenné projekční konstrukční středisko, které dnes zaměstnává přes 180 zaměstnanců, konstruktérů, návrhářů, architektů a tento stav se postupně zvyšuje. Byly vyvinuty 4 dopravy: lehká, městská, nákladní a vysokorychlostní. Městský komplex Skyway je kolejnicově strunová městská estakáda s vozidly pod označením Unibus, zahrnující dopravní infrastrukturu, tedy systém zastávek. Městská doprava může být závěsná a návěsná a bude se pohybovat až 150 km/h. Vysokorychlostní komplex Skyway je vysokorychlostní meziměstská kolejnicově strunová dopravní estakáda, vysokorychlostní meziměstská dopravní mobilní souprava na ocelových kolech a dopravní infrastruktura zahrnující zastávky pro cestující s rychlostí až 150 km/h. Nákladní komplex Skyway to je kolejnicově strunová dopravní estakáda, nákladní mobilní souprava, Unicar a infrastruktura zahrnující automatické nakládací a vykládací terminály. Může být vyroben v závěsném a návěsném provedení s rychlostí 30 až 120 km/h. Lehká doprava Unibike to je minimalizované kolesové závěsné vozidlo na ocelových kolech s možností pohybu účinkem svalové síly cestujících jako doplňující faktor k integrovaným a externím zdrojům energie. Prvořadým úkolem pro nás všechny je dokončení výstavby demonstračně zkušebního komplexu technologie Skyway, Ekotechnoparku, a uskutečnění certifikace. Ekotechnopark to je funkční průmyslový vzor technologie Skyway. V něm budou zastoupeny dopravní úseky odpovědějící 3 druhům infrastrukturních komplexů. Na konci roku 2016 v Berlíně proběhl mezinárodní veletrh dopravní techniky a dopravních systémů Inotrans, jehož se zúčastnila naše společnost. Na výstavě byly prezentovány 2 průmyslové vzory mobilních souprav Unibus a Unibike. Na našem stánku bylo rovněž k vidění kolo s integrovaným motorem a bezpečnostní modul dodávaný zákazníkovi jako součást inteligentního ohradu. Unikátní exponáty vzbudily velký zájem jak u profesionálů v oblasti dopravy, tak u běžných návštěvníků v letech. Expozice Skyway se stala jednou z nejpopulárnějších na výstavě Inotrans 2016 a zařadila se mezi prvních 60 nejnavštěvovanějších ze 4000 stánků. Dle společného názoru odborníků z různých zemí jsou všechny prezentované technologie jedinečné. Podle mínění Chrise Principa, amerického finančního odborníka,
a majitele časopisů Financial RT a FinFuture, technologie Skyway se může stát svérázným internetem dopravní sféry, neboť v sobě spojuje nejen výsledky moderního inženýrského rozvoje, ale i důležité nástroje vlivu na sociální oblast. Zlepšení finanční situace občanů díky snížení ceny za nákladní a osobní dopravu. Výstava Inotrans 2016 byla ve znamení řady významných jednání, během nichž několik velkých společností působících na trhu dopravních služeb ihned projevilo přání spolupracovat v této oblasti. Podle náměstka generálního ředitele pro rozvoj Skyway Viktora Babulina zájem projevili zástupci indické železnice, delegace z Kataru, Německa, Filipín a dalších zemí. Na závěr výstavy je možné s naprostou jistotou prohlásit, že dopravní svět přijal nebeské cesty Unického za své a brzy se tratě Skyway začnou stavět po celém světě. Mnoho světových organizací zdůraznilo inovační pohybu, podstatu řešení a náležitě zdokumentovanou užitečnost strunové dopravy. O technologii již projevilo zájem mnoho ruských i zahraničních korporací. Úředníci, podnikatelé, velcí investoři, finanční skupiny, fondy, stát. Tomuto dni získala Skyway více než 20 předběžných objednávek z různých koutů planety. Australané se v této oblasti stali průkopníky. Výstavba 500 metrů dlouhého úseku tratě bude realizována na území univerzity ve městě Flinders, ve městě Adelaide, pod vedením Roda Hooka, ex-vedoucího odboru dopravy šéfa společnosti RHA. Aby technologie byla uvedena na světový trh, bylo rozhodnuto o financování projektu metodou crowdinvestingu národního financování. Za tímto účelem byly vytvořeny investiční fondy a společnosti. Jedna z prvních společností vznikla v září roku 2014 pod obchodní značkou Skyway Invest Group. V rámci svého naučně vzdělávacího programu se stala velkým investorem této technologie Skyway. Práce na realizaci projektu Skyway byla rozdělena na 15 etap. Počínaje vytvořením projektové dokumentace do demonstrace testovacích průmyslových vzorů zákazníků. Bylo vypočteno potřebné množství akcí celkem 120 miliard, jejichž transfer pokryje náklady na realizaci každé etapy. Čím vyšší je pořadové číslo etapy, tím nižší je sleva, s níž můžete získat podíl ve společnosti. Protože splněním každé následující etapy dochází ke zvýšení tržní hodnoty technologie, snižují se rizika a poměrně klesá výše bonusové prémie slevy za rizikový kapitál. Celkem se již na projektu Skyway podílí více než 300 000 lidí. Připojte se i vy. Podílejte se na největší dopravní korporaci, jejíž technologie brzy změní svět k lepšímu. To je důležité pro každého. Tak jsem rád, že video se líbí i novým lidem. Jak jistě jste si všimli, tak v září proběhla výstava Inotrans. Tam se vystavovaly dva prototypy. Jeden z prototypů průmyslových vzorů je, tady máte před váma stojí Unibus. A v porovnání se spotřebou, když se přepočítá při 150 km rychlosti, tak spotřeba bude 5,28 litrů na 100 km. Při 50 km, jak se běžně jezdí ve městě, tak to bude 1,25. A co se týče kapacity přepravy, no tak v porovnání s moskevským metrem kapacita přepravy bude až 4krát větší. A tady vlevo vidíte modely 1:10. I tyto modely se dají používat v reálu. Jsou totiž schopné odvážet náklad až 30 kg. A za jeden rok odvezou až 1 000 000 tun. Když se podíváme dovnitř Unibusu, tohoto je 14 místnej, 2 místa na sezení, ostatní na stání, ale mají speciální podlahu,
takže se tam nepropadne ani slon a je samozřejmě s ohřevem ta podlaha. A pro sklení není klasické silikátové sklo, ale je to speciální polykarbonát. Takže opravdu, když tam hodíte do toho cihlou, tak se nic nestane. A jak jsem mluvil o té kapacitě, je to z toho důvodu, že tento automatický systém bude mít mezi sebou maximálně 2 sekundy rozestup. A koeficient aerodynamického odporu CX rovná se 0,11, tak to nemají žádná vozidla. A když se podíváme na detail, nahoře na Unibus, na ty speciální koleje, ve videu už to bylo vysvětlováno, že to jsou speciální koleje, což znamená, že do ocelového rámu jsou vloženy takzvané struny do takového svazku. Jsou to ocelové dráty, které se mezi 3 až 5 kilometry takzvaných kotvících plíří natahují. To znamená, vznikne tam doplňkové napětí. A pak se ten ocelový rám vyleje plastickým betonem. A tím se ta kolej naprosto zpevní. Ale po těchto ocelových strunách lze samozřejmě vodit optická vlákna a další věci, aby se tím mohla vodit elektrická energie a pochopitelně mobilní spojení. Tak proto nazýváme tuhletu síť Transnet, která opravdu do budoucna změní svět, protože rychlost a levnost tohoto spojení to ukáže hodně. A pomocí toho speciálního betonu se samozřejmě snižuje i šum. Takže tento Unibus má výpočetní šum spočítáno na 60 decibelů. Oproti autobusu je to o 25 decibelů méně. Ale když si představíte rozdíl jenom 10 decibelů, tak pocitově je to už jako 1:2. Jakože o 50% je to prostě méně hlučnější. A jako první do světa vyjel Unibike. A vyjel už včera na kolejích. Za chviličku vám to ukážu. Ale tady jsem vám vystřihl několik druhů, protože Unibike se bude prodávat ve sportovní verzi, to znamená, že tady vidíte dvakrát umístěné pedály, takže si tam sednou 2 sportovci a jedou, nebo na Inotrans bylo vystaveno jenom s 1 pedálem a vepředu to bylo odpočinkový. Potom samozřejmě rodinný Unibike, kde si sedne takhle pohodlně celá rodina. A pak i nákladní, že vám to odveze hodně bagáže a posadíte se tam sám. A nebo lůžkový, kde si krásně odpočinete při té jízdě. A nebo i takzvané obchodní modely, kde v podstatě můžete vést jakékoliv obchodní rozhovory, protože v Unibikeu pochopitelně bude veškerý komfort, Wi-Fi signál a další věci. A jak jsem vám slíbil, ti z vás, kteří ještě neviděli, tak opravdu už to není jenom na papíře nebo takhle na výstavě, že je vystavený model, ale společnost slíbila, že 29. listopadu budeme opravdu už viset na kolejích.
Takže ti z vás, kteří nepochybovali, že se jednou na těch kolejích rozjedeme, tak určitě z této zprávy měli radost, jako já, protože opravdu to vidění našeho generálního ředitele, pana Chovratova, bylo velice správné. A před 2 lety, když lidem začali slibovat, že toto všechno se uskuteční, no tak měli opravdu těžkou půdu pod nohama. Ale náš směr Skyway Invest Group jako naučně vzdělávací investiční projekt je opravdu na správném místě. Protože teď nás čeká Transnet směr, Transnet Group, aby jsme vyhledávali aktivně všechny adresní projekty a čím víc typů budeme mít, tím větší šance je, že dojde k jejich profinancování a samozřejmě mým úkolem jako zastupitele je to zastupovat i tady v České a Slovenské republice, aby jsme i tady zanedlouho takto jezdili. Na záznamu jste viděli, jak jede Unibike na koleji, ale tyto koleje ještě nejsou úplně hotové, protože se musí vytestovat. A to testování bude probíhat až do jara. A během té doby samozřejmě tyhle prázdné koleje budou nataženy ty struny vevnitř, oni tam jsou zatím jenom položeny. A tohle je v podstatě ukázka, aby jsme viděli, že to funguje i na rozebraných kolejích. Ale takto to funguje jenom 60 km rychlostí. Jakmile se tam zaleje ten plastický beton a udělá se to napětí, tak se to dostane až do té 120. A tohle už je velice zajímavý materiál, že nám lidi nemůžou říct, že to je nějaká fantastika, že to je nereálný. Což samozřejmě ukázalo období po výstavě Inotran. Těch investorů a podporovatelů tady toho projektu je rozhodně daleko víc, než i sám pan Junický prostě očekával. Když je nás přes 80 000. Ne všichni ze začátku věřili, tak hodně lidí je prostě zaregistrovaný. Viděli jste v ukázce, že nás už je přes 300 000 registrovaných partnerů. Což znamená, to jsou ty ostatní, kteří dali aspoň tu morální podporu. Ale přes 80 000 investorů opravdu tento projekt podpořilo svými penězmi buď přímo, nebo nepřímo. Přímo podporuje projekt náš SVIK, naše společnost. Díky tomu, že se pomocí této společnosti vzděláváme, tak pan Junický obdržel už velice zajímavou sumu od této společnosti. A je to jenom díky tomu, že se opravdu jedná o pokrokovou technologii. Takže mnozí lidé chápou, že být někde na startu, na tento start ke Google, k Apple, k Alibabě už se prostě nedostaneme. Ale když se podíváme do historie, jakou měli cenu, když začínali, a jakou mají dnes ty společnosti, tak u této technologie jsem přesvědčen, že dojde ještě k větší kapitalizaci. Ale samozřejmě to nám ukáže jenom budoucnost. To se dá velice těžko předpovědět, jaká to přesně budou čísla. Ale protože nás čeká nejenom stavba a provozování těchto projektů, ale čekají nás ty souvislosti, i ta média. Takže to je prostě obchod opravdu bez hranic. A jestli si to ještě dneska někdo neuvědomuje, no tak se říká, ujede mu vlak. Ale pochopitelně na světě je nás kolik? 6,5 miliard lidí a v projektu je zainteresovaných přes 300 000 být morální podporou. Takže opravdu tento projekt nemůže být úplně pro všechny lidi na světě. Tak buďme rádi, kteří v tom jsme. Jak to tedy funguje? Od společnosti kupujeme vzdělávací informační balíčky. A společnost díky tomu, že je přímým investorem téhleté technologie,
no tak nám připisuje určité podíly do našeho back officeu, do naší kanceláře. A tyhle ty podíly se nám potom automatickou konverzí mění na akcie Airshot, tedy mateřské společnosti, která vyvíjí prostě tuhletu technologii. Děkuju, přesně 7,3 miliardy lidí žije na světě. A jak se lidé můžou zúčastnit? Nejmenší takzvaný antikrizový vzdělávací informační balíček je za 5 unitů neboli $5. Když někdo nemá ani tuhle sumu, tak mu ji radši dám, protože musí se dělat i dobrý skutky. A když někdo nemá takovéto peníze, tak ten člověk prostě potřebuje pomoc. Pokud tu pomoc člověk pochopí a začne s námi pracovat, tak se to u něho záhy může změnit. Máme v Akademii soukromého investora i velice zajímavý kurz, jak z $1 udělat $1 milion. Když se vrátím ale k výpočtům těch vzdělávacích kurzů. Částka 500 unitů, společnost vám za ní přidělí 57,5 tisíc podílů. A jestliže až mateřská společnost potom bude vstupovat na takzvanou burzu, až bude mít prodáno několik projektů, tak může mít takovouhle minimální hodnotu $1. Za nějakých 30 let to může být ale $100, ale může to být klidně třeba $1000. A když se podíváme na vyšší částky, tak ta sleva je maximálně 1:290. Takže když člověk zvažuje, jakým kurzem vstoupí do projektu, tak 500 nebo 1000 unitů není tak veliká částka. Ale 1000 unitů vám dá nějakých 150 000 podílů a krát 25, když si to člověk uvědomí, tak získá takovejhle majetek v blížších letech. Není to už daleká hudba budoucnosti, že by jsem řekl, je to až za 50 let, je přes 50 a já se toho nedožiju. Ale i kdyby tomu tak bylo, tak přeci jsou tady naše děti a vnuci. A každý projekt někdy prostě začne. Tak investujte kolik chcete, aby vám to tvořilo, ten kapitál. Jestliže si těch peněz chcete užít co nejdřív, tak se podílejte větší částkou. Jestli to chcete dát jenom jako odkaz pro děti, tak se můžeme vrátit někde tady kolem 100 unitů. 8,5 tisíc podílů, když za 10, za 20 let to bude mít větší hodnotu, tak je to zajímavý kapitál. Takže pro 2-3leté dítě jako odkaz super. Ale pokud si chci užít rozumných dividend, které začnou nabíhat díky tomu, že se ty projekty prodají a budou se provozovat a tím mateřská společnost bude získávat ten příjem, tak bude moct vyplácet větší a větší dividendy. Ale samozřejmě vždycky v přepočtu na jeden podíl, na jednu akci. Takže když těch podílů budete vlastnit více, no tak pochopitelně ty dividendy budou každý rok větší a větší. Ale když mi někdo z vás napíše, kdy přesně začne probíhat výplata dividend, tak já to nevím. Tak mi takovéto dotazy, prosím vás, nepište a řekněte to svým známým, když je registrujete do tady toho projektu, že to je opravdu, ještě se jedná o vývoj. To, že vidíme Unibajka na kolejích, je samozřejmě super. Ale ještě to není certifikovaný Unibike. Ještě nám nevisí Unibus, ještě nám nevisí nákladní doprava a vysokorychlostní doprava. To je práce na celý příští rok a půl, aby tohleto dokázali. Takže kdy nám začnou chodit dividendy? Můžete být rok 2019, 20, ale přesně přísahat prostě se na to nedá.
Až uvidíme první a druhou certifikaci, až uvidíme podepsané jasné projekty a stavby těch projektů, jako se tam mluví v Austrálii, my máme v Irsku, v Irkutsku, v Ukrajině a v dalších koutech po Rusku máme už připravené nějaké předprojekty. Samozřejmě budeme bojovat i na českém území o určité projekty, ale u nás je situace trošičku jiná. Ta příležitost je prostě opravdu neopakovatelná. A tím, že máme příležitost se účastnit jakoukoliv částkou, tak je to opravdu neopakovatelná příležitost, protože jiné projekty, například takový projekt, vypadá to trošičku jako Unibuy, někde na Novém Zélandě, no tak tam Google vložil $1 milion. Ale lidi se tam nemohli prostě podílet vůbec. A jsou různé jiné projekty. I Elon Musk, Tesla auta a podobně. Minimální vstup tam byl před lety $10 000. A ještě jste museli mít jinou národnost. Takže tím, že se toho člověk může zúčastnit, byť třeba jen hlasem, aby nás podpořil, když budeme chtít intervenovat ty stavby u nás, anebo jakoukoliv prostě částkou, no tak si tím každý může ovlivnit jednak svoje zdraví, protože na zdraví člověk vždycky bude potřebovat peníze. Já jsem si taky kdysi myslel, když mi bylo 20 let, jsem zdravý, posiluju, chodím, trénuju, dělám kulturistiku a nic mě nemůže potkat. Tak jsem se o to zdraví, protože to bylo přirozené, tak jsem se o to nezajímal. Ale jak člověk stárne, tak během těch dalších 30 let vidíte kolem sebe různé případy. Vysoký tlak, cukrovka. A v vlivě těchto nemocí doktoři to občas jenom hasejí. Aby se vám nezvedal tlak, tak vám dávají nějaký prášky. Ale v podstatě vás moc neléčí. Takže máte potom i další komplikace. A když potkáte nějaké úžasné preparáty, které jsou pouze na přírodní bázi, no tak stojí peníze. Takže pokud nebudeme mít na to dostatečný kapitál ze svých zdrojů, tak to zdraví nás prostě ovlivňuje a po 50 letech a po 60 letech stále víc a víc. A o bydlení to snad každý chápe, to je logické. Prostě bydlet se někde musí. Nejsme bezdomovci, aby jsme mohli bydlet krásně pod mostem, tam mají trošičku zase jiná rizika. A že se tím ovlivní ekologie naší země, tak tahle ta myšlenka mě ze začátku hnala dopředu, když jsem 9. prosince tento projekt potkal. Protože mě zajímalo, jak ta technologie bude fungovat a co to bude znamenat vůči ekologii. A hned jsem si položil otázku, když se toho projektu nezúčastním, můžu něco ztratit? No v tu chvíli člověk nestratí vůbec nic. Ale když si člověk položí časovou otázku, co bude za 5, za 10 let, no teď tady přeci ještě budu žít. Budou tady žít moje děti. A když mi za 10 let syn za mnou přijde a řekne, táto, proč si se toho nezúčastním? Podívej se tady, soused, jaký má z toho dividendy. Ty mi ani nemůžeš dopřát motorku tady 15 nám nebo 20 nám. Tak tahle otázka mě přesvědčila, že to za trošičku toho rizika stojí. Protože člověk by ze svého příjmu měl se účastnit v občas trošičku rizikových investičních hromádek. Umíte se zeptat každého kolem vás, jestli si přeje tuto technologii brzo i u nás? Řekněte mu, ať si splní občanskou povinnost. Ať nám dávají lidi hlasy. Hlavně tím zabráníte zbytečným nákladům našich daní.
Momentálně nejčerstvější informace o připravované trase versus letiště Masarykovo nádraží a Kladno na druhou stranu je základní rozpočet na ní 20 miliard. Jestliže naší technologií se můžeme dostat mezi 5-8 v závislosti, jestli se budou budovat tunely z Davids na letiště, anebo ne, tak pořád budeme levnější. Takže za zbytek peněz se může postavit ještě x dalších kilometrů. A kdo tedy podpoří tento projekt, tak hlavně získá to garantované budoucí finanční zajištění. Každý týden na webináři vždycky sympatizantům přidělujeme takzvaný promokód, což znamená, že za registraci do projektu je 20 podílů a plus 30 podílů za promokód, to znamená, teď je NOV-30-07-GKT. A je platný od dnešní půlnoci, ale moskevského času. Což znamená za hodinu, v 10 hodin večer už bude platný. Znáte někoho, kdo se nebojí vydělávat? Zeptejte si tedy ve svém okolí. Potřebujeme jednak aktivní partnery, operátory, kteří umí lidem zavolat, prezentátory, kteří budou fungovat v otevřených kancelářích, marketéry, kteří se umí věnovat i online marketingu přes internet, grafiky a překladatele. Mohli jste si všimnout, že už i v české verzi dochází k překladům různých videí v novinkách. Takže když nás bude trošičku více v tom základním týmu, tak budete mít opravdu perfektní profesionální podporu. Protože v jedné osobě se tohleto opravdu všechno nedá dlouhodobě zvládat. Když s námi někdo bude spolupracovat, tak samozřejmě jde to i z domova. Lepší je ale chodit do terénu a s lidmi se seznamovat. A používat pak k tomu i připravené kanceláře, tady Praha, Ostrava, teď bude za chviličku Budovín, Bohumín, připravuji i teď spolupráci s novým partnerem v Prostějově a bude se to množit. A samozřejmě na Slovensku Rosenberg a další, který tam budou vznikat. Ale ti z vás, kteří s námi opravdu chtějí dělat, tak mají jednu jedinou povinnost. Musíte si tenhle projekt opravdu zamilovat. A pak je člověk schopen udělat i něco zadarmo. Něco prostě navíc. Něco, za co vás prostě společnost neplatí. Ano, přesně tak je ten promokód, který pan si tady takhle stihnul obsat. Pražská kancelář je na této adrese a odkaz máte na těchto českých stránkách. A co nás tedy čeká v blízké budoucnosti? Hlavně je to rozšíření naší činnosti o ty adresní projekty a školení v oblasti nového investičního myšlení. Základem všech kurzů Akademie soukromého investora je takzvaných 8 návyků. A první návyk, to je patero přikázání investora. A to by všichni z vás, kteří s námi chcete jít do dalšího boje, byste měli znát jak básničku ve 2 hodiny v noci, jak násobil. Ale měli byste umět i tyhle ty pravidla používat. Nebudu je tady předčítat, číst všichni umíte. Ale tady 5. přikázání, uč se, jak pořád vydělávat víc a více. Tak když nebudete dodržovat ty 4 předtím, no tak je vám to úplně k ničemu. Protože na co by byly člověkovi peníze, když s nima neumí pracovat, když si je neumí odkládat do rezervy, když neumí kontrolovat své výdaje a příjmy, když
ty úspory neumí ochraňovat a když se neučí, jak správně investovat. Protože to je to nové investiční myšlení. My lidem nechceme říkat přesně, kam mají dávat své peníze. Ale říkáme jim, aby přišli k nám do školy, aby se to naučili, protože pak jim ty peníze opravdu budou vydělávat víc a více. Tady máte zbytek návyků. 7. návyk je velice důležitý. Chamtivost je vlastnost, která každého dokáže dovést ke krachu. A hlavně 8. pravidlo náš tým přivedlo na myšlenku, že bychom se opravdu měli začít zabývat charitou. Protože v rámci našeho zastupitelství, abyste věděli všichni celou strukturu, tak nová činnost vznikají takzvaná infocentra. Víceúrovňový marketing vám vaši sponzoři povědí, jak to funguje. Adresné projekty se budou rozvíjet a na to jsem přibral takovýho pomocníka, takzvaný Sugar Community informační a komunikační systém. A ten bude samozřejmě spojovat i činnost charitativní, ale i benefity pro naše partnery. Protože když k nám někdo vstoupí a koupí si nějaký kurz a začne se takto vzdělávat a takto investovat, hlavně do sebe, no tak samozřejmě se lépe investuje, když mu ušetříme nějaké náklady. Takže získali jsme určité Skyway tarify na elektřinu, na plyn. Všichni si o ně můžete požádat a budete vědět, kolik přesně kdo z vás dokáže ušetřit. A jelikož to není naše hlavní činnost, tak s tím nebudeme běhat po barácích a nabízet to každému na zvonek. Ale je to opravdu za to, že někdo podporuje prostě náš projekt. A nedávno jsem počítal teď jednu fakturu na plyn, rodina měla 27 000 spotřebu a mají o 9,5 tisíce levnější fakturu. Tak když ta rodina investuje takhle nějakých $400, tak to mají v podstatě za nulu. A teď bych přešel k té charitě. Bude to charitativní program pro podporu dětí v mateřských školách. Je založený tento login swig.charita. Takže ti z vás, kteří už mají nainvestováno více jak 50 unitů, tak mají otevřenou možnost převod sredstv, převod prostředků. A můžete tam zasílat 1, 2, 3, libovolnou prostě sumu. Ale když si vrátíme zpátky ty slajdy a když bychom šli do důsledků z těch pravidel soukromého investora, tak dobrý skutek by se měl oceňovat 1 až 5% ze svého příjmu. Paní Ludmilo, login tady vidíte. swig.charita. Můžu to ještě takhle napsat. Jo? swig.charita, to je login a objeví se vám tam jméno, od koho to je, no a bude tam jméno takhle Charita. Jo? Jméno nemá člověk, ale jméno je opravdu Charita a login najdete podle toho, že musíte hledat podle loginu, tak se vám tam vedle objeví Charita. Můžete si to pak vyzkoušet. A jakmile tady vybereme určitou částku, minimálně $200, tak můžeme vyrazit do nějaké mateřské školky a mít tak minimálně pro 2 děti po $100. A tím pádem to předáme jejich zákonným zástupcům, protože jedině zákonný zástupce může tyto podíly takto převzít a zajistit tak opravdu zajímavý kapitál na studia svých dětí. Takže pokud máte někdo nějaké
dotazy, tak nechám nějaký prostor. Jak to bude s převodem unitů na charitu? No, velice jednoduše. Jednak budu teď rozposílat připravené přihlášky pro mateřské školky, takže závisí, kolik lidí obejde mateřské školky a kolik mateřských školek se nám do tady toho programu začne hlásit. Takže bude určitý pořadí. No a pak podle toho, podle aktivity našich partnerů, se ten pořadník bude řadit a samozřejmě i podle vybraných část. Takže není to pochopitelně v moci nás všech, aby jsme financovali všech, 5 000 školek takhle v naší republice. Ale je to hlavně i pomoc vám udělat tu osvětu v místě, kde vy žijete. Tam navštívit ty mateřské školky a tam se takhle začnou rozdávat pomocí. Teď mi grafik připravuje šeky, takže budete mít potom v ruce krásný šek, který můžete předat ve školce a necháte si tam pozvat ty zákonní zástupce, ale většinou všichni ze školky děti vyzvedáváme. Takže není problém se domluvit a pak tam 1-2 dny prostě počkat, když ty rodiče pro ně přijdou a den předtím jim tam nechat zprávu, že s nimi si chcete krátce pomluvit před paní ředitelkou, aby to bylo zajímavé. Tak, ještě nějaký dotaz? Dívám se, jestli ještě předtím tady někdo něco nepsal, ale myslím, že ne. No a jak se vám teda líbí Unibike na koleji? No, já si myslím. Samozřejmě byli v tom i lidi, jestli jste postřehli. A jeli to opravdu 60 km rychlostí na prázdných, dutých kolejích. Takže jak to bude jezdit, až opravdu natáhnout ty struny, tak na to jsem zvědavý. Takže máme ještě chviličku, než uběhne hodinka, klidně se i noví, zeptejte se, co vás zajímá. No, na dnešním webináři 63 lidí tady máme, kde najdete to video ve funkčním Unibikeu. Je to samozřejmě všecko i v novinkách, ale některé jsou ještě v ruštině a teď, když si nahoře kliknete na tu žlutou složku vedle toho sluníčka, tak já vám takhle dám a dole si to klidně můžete hned takhle stáhnout. Jo, Unibike Fakci se to jmenuje. Pane Pokrok, žádný splátkový balíčky už nejsou. Ty byly v 7. etapě. Takže opravdu se to týká, to je jednorázová investice. Splátky balíčků si můžete udělat každý sám. Rozhodnout se podle slevy, která vás zajímá nejvíce, a pokud na to nemáte jednorázově, no tak si prostě půjčte. Paní Kristýno, jak vydělává samotář? Samotář hlavně bude vydělávat tím, že získá tyhle ty podíly, že získá spoluvlastnictví na této technologii.
Ale potom má každý člověk možnost. Všichni máte v mobilech několik desítek kontaktů. Pokud se je bojíte oslovit, tak můžete kontaktovat naše kanceláře a naši operátoři vám je osloví. Udělají za vás takovou tu prostě medvědí službu. Protože ne všichni jsou komunikativní a ne všichni mají kolem sebou jenom dobré zkušenosti, takže se samozřejmě může stát, že někdo občas nabízel s prominutím i nějaké kraviny a lidi přišli o peníze. Ale takový je život. I taková situace každého člověka by měla jenom posílit a mělo by ho přimět k tomu, aby si zanalyzoval příště lépe ty věci. Proto my chceme lidi učit tomu novému investičnímu myšlení, aby to uměli rozpoznat, co je opravdu blbina. Jo, jestli máte založenou, myslím, že Advancash peněženka tam funguje, pane Krejčí. Ale dá se to vyřešit i jinýma způsobama. Jo, běžně funguje bankovní převod. Samozřejmě, tak co se týče benefitů, ten, kdo z vás má už přístupný Sugar systém, může mi dát úkol přes Sugar systém, anebo zaslat prostě mailem. Jo. Tady máte, vidíte, když se platí přes FIO banku, tak poplatek je za to 20 korun, pán Krejčí. Takže opravdu je to úplně... Nesmíte jít do České spořitelny, tam máte poplatek 220. Tak, ještě nějaký dotaz? Co je rozumnější cenově? Jak jsem říkal, každý by měl znát svoji peněženku, ale cenově, když vám to tam takhle naklikám zpátky, tak cenově je nejlepší 50 000 dolarů. To je sleva 1:290 a máte 14,5 milionů. A když se podíváte takhle směrem dolů, tak prostě ta sleva prostě se snižuje. A při těch 5 unitech je to jenom 1:10. Ale už těch 500 unitů je 1:115. Ale 1000 je 1:150. Takže to si každý člověk musí rozmyslet, jakou částkou se chce účastnit. Takže na otázku, co je rozumnější, to by si měl každý na to odpovědět sám. Takže jelikož hodinku máme za sebou, já vám děkuji za pozornost a samozřejmě v pondělí bude zase trošičku pracovní prezentace, takže ti z vás, kteří opravdu se chtějí aktivně zapojit do infocenter a do takovýchhle záležitostí, tak mají dveře otevřené. Jo, myslíte co do poplatku? No, ten poplatek je nejlepší bankovním převodem, 20 korun. Jinak na kartě tam je poplatek 3,5% běžný. Takže teď už opravdu se s váma loučím. Stroj Skyway, spasaj.